Zdravím, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Chtěl bych vás srdečně pozvat na streamy, které se budou konat ve dnech 10., 11., 17. a 18. března. A co se vlastně bude dít? Wargaming mě oslovil jako jediného Čecha, zdal bych neměl zájem oficiálně streamovat a komentovat ligu, která právě v tomto období probíhá. Pokud byste tedy měli zájem sledovat jednu z nejvyšších klanových soutěží, komentovanou v češtině, odkazy na tyto YouTube události naleznete v popisku videa. Doporučuji u těchto událostí nastavit upozornění, abyste streamy nezmeškali. Byla by to škoda. Stream poběží se 3minutovým zpožděním a chat bude spravován moderátory. V popisku je rovněž odkaz na mou facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, aby vám neunikla další zajímavá oznámení, informace, jako například toto. V popisku rovněž naleznete i odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuji. Já i Wargaming se na vás na těchto streamech srdečně těšíme. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.